Český šéf kuchař Radek Kašpárek dnešním hostem Tipu za stovku. To už je docela dlouho, co ty provozuješ, že na Barandov, na TV Barandov pořad o vaření. Já si myslím, že jsem taky vařil jednou. Jo, Vašek tam byl, Vašek moc nejí maso, musím říct, takže jsem ho potěšil, že jsme měli dva vegetariánské recepty. Fakt jo. Akorát vlastně v tom jednom byla panovská šunka. No, ale to mám, tu miluju. Jo? Tak no. Jo, Vašek byl u mě a dobrý. A dá se při vaření jako v tom studiu, zažiješ někde nějakou čurinu, nějakou legraci, že tam třeba chytne jídlo, nebo... Tam je tolik čurin, že ještě to máme vystříhaný. A jo? Fakt možná, kdyby se udělal nějaký silvestrovský pořad jenom z toho, co se prostě nepodařilo, tak jako... No povídej, co, chytilo ti někdy jídlo na pánvice? No ne, tak jako spíš třeba, já nevím, dělal jsem normální chlupaté knedlíky prostě a jsem to hodil do vody a jsem tam zapomněl dát v tom střihu prostě mouku, docela dost podstatná věc. Naházel ty nádherné kuličky do vody a teď prostě za 10 vteřin. Bolem, tyjo, začalo to kýpat a já, tyhle, co je? A pak si říkám, Kašparku, ty tam nemáš mouku, no. Ale to je naštěstí prostě, že se to dá vystřihnout, no. Mě by zajímala, je velká rivalita mezi kuchařema vůbec jako v Čechách, protože vím, že každá televizní stanice má nějaký minimálně jeden pořad o vaření. Jak to vnímáš ty? Já to vnímám možná sobecky, já prostě ostatní pořady nesleduju. A není to dané tím, že by mě to nezajímalo, ale já se stejně prostě pořád cítím jako kuchař, jako profi kuchař, který vlastně dělal šéf kuchaře v restauracích pražských, teď bude otvírat svoji. Jsem si udělal trošku PR v Kozí ulici v srpnu, srpen, září. A takhle se pořád cítím jakoby profi. A já co sleduju, tak je vyloženě takový, třeba mám dva svoje idoly, a to jsou zahraniční Michelinoví šéfkuchaři, a od nich se nechám inspirovat. Nekopíruju, ale inspiruju. Jasný. Kdo tě učil vařit? Kdo mě učil vařit? Nebo co byl ten spouštěč, kdy jsi se rozhodl, že se staneš kuchařem? Tak já jsem chtěl být buď kuchař nebo automechanik, co jsou docela dost dvě odlišné pozice nebo řemesla. Tak když nefunguje chladič, tak no, já nemám rád binec, nepořádek teda, nemám rád prostě takovou tu neuklizenost a asi v automechanické dílně prostě by tohle moc nefungovalo. Tak jsem se rozhodl pro kuchařinu z toho důvodu, že prostě jsem chtěl dělat v čistém prostředí, když člověk v některých restauracích to čisté prostředí v kuchyni nemůže ani náhodou najít, ale ještě spíš důvod byl takový, že můj dědeček byl vyhlašený řezník na Ostravsku. Takže asi je možná rozhodli nějaké geny. Takže vegetarián dodavatel byl jasný. Dodavatel byl jasný. Chraň Bůh, jo. Ale dělám i vegetariánské recepty, ale nejlepší prostě vegetariánský recept je biftek na 400. Jsi někdy třeba v takovém nějakém fast foodu, když už jsme tady o tom mluvili? No jasně. A tvůj názor na fast foody? Tak když jedeš prostě, já nevím, ve dvě ráno po jedničce, vracíš se do Ostravy, i když mám trvalý pobyt v Praze, a tak jako máš hlad, tak co máš dělat, že? Takže si tam přizastavíš a jsme na tom stejně. Jdeš prostě s nějakým tím pytličkem prostě do auta, že si to sníš za jízdy. Teď tam prostě na tom opuštěném parkovišti, tyjo, kde jsou dvě auta, jedno je moje a jedno je od těch prostě lidí, co na mě hlákají. Prosím vás, a já, tyjo. No, my se s manželkou hádáme. Ona tvrdí, že teda nejste, ale já tvrdím, že jste to ten kuchař z toho Barandova a já. No, jsem, no. A víte, u fast foodu, jo. Co mám dělat? Měl říct, to je moje. Ale zase na druhou stranu, já nevím, já to možná teď trošku napalím, ale radši se najím. Já nemám rád ten fast food, co začíná na toho kačera Donalda. Jo. Ale ten druhý prostě, no, tak tam je aspoň v uvozovkách kus nějakého masa, tak radši tohle, než pak jít někde do pajzlu, prostě dát si nějakou hotovku prostě, která má konzistenci omáčky nějakého amaronu a knedlík je prostě ohřáný mikrovonce a je tvrdý jak beton, jo. Takže asi tak. No, já jsem to jednou řešil s jedním dietologem, on mi řekl, že má na to úplně stejný názor. Já si tam třeba dávám rád salát. Jo, a ty ho jíš, ale a taky to jíš jako Vašek, on totiž Vašek si dá rád salát u toho kačera Donalda, dá si ho takhle do rozkroku, takhle ho jí vidličkou, tady telefonuje a takhle řídí kolenama. Jak to, že ne? Já jsem to viděl. Pravda, já věřím, je to pravda. Ne, nemám to na klíně. Měl jsi to na klíně. No to je jenom, když tam tu omáčku nandavám, ale jinak to držím v ruce. Když jsi telefonoval, to nešlo jinak. Tak to jsou takové věci, když mám třeba handsfree, tak nemusím držet.
ale jet si taky někdy ve fast foodu, třeba v cizině, třeba v Thajsku, tam asi nejsou kačeři. Nebo v Thajsku ne. Jsou taky. Protože taky, jo, v Thajsku taky, no. Jsem nebyl, paradoxně se chlubím, že umím perfektně thajskou kuchyni. To je taky docela dilema. Ne, je to tím, že já jsem se 3 roky učil tady v Praze u jedné významné thajské šéfkuchařky, která vlastně dělala ve 2 nejlepších thajských restauracích v Praze. Takže od ní umím prostě ty thajské recepty. Ale cestoval jsem, samozřejmě jsou to světové metropole, takže já nevím, New York, Londýn, Dubaj, ale tam ten fast food je úplně na jináčí úrovni. To jsou opravdu prostě krásné kousky, já nevím, vystřelím. Prostě v Londýně dostaneš perfektní prostě vychucenou křupavou bagetu a v tom jsou, tam je prostě konfit natrhané kousky vepřového žebra. Jo, a prostě úplně výborná taková studená omáčka k tomu. A to prostě člověk, když do toho kousne, máte hlad, co? Člověk, když do toho kousne, tak vidí prostě, že to není nějaký prostě emulgát, prostě ečka a tohle, no. Mládež se baví ve večerním podniku. Přistoupí k ním dva policajti a prosí je o občanské průkazy. Jedna slečna se na ně otočí a říká: pánové, víte, proč chodí policajti ve dvou? Protože jeden umí číst a druhý psát. Policaj drží občanky a říká: no, moc vtipné, slečno. Otočí se na kolegu a říká: piš si. Muž na vozíku vjede do obchodního domu a tam se ho ptá veselá prodavačka: dobrý den, pane, nechcete si koupit boty? Ježišmarja, to jsou nápady, přece vidíte, no to jsem teda ještě nezažil. A je tak rozčílený, vyjede před obchoďák, vidí policajta. Tak si představte, jaký jsou dneska ty lidi, hlavně tam v tom obchoďáku. Prodavačka se mě klidně zeptá, jestli si nechci koupit boty, no chápete to? No to je teda fakt otřesný. No, tak schválně, co jsem měl si v té chvíli dělat? Tak měl jste jí kopnout do zadku. Ten pán se rozčílí ještě víc, přijede domů a říká manželce: představ si, ty lidi jsou tak blbí. Nejdřív mi prodavačka nabízí boty, pak mi policajt řekne, že jsem jí měl kopnout do zadku. Ale klid, Lojzo, dej si panák a to tě postaví na nohy. U stromečku. Tatínku, odkud k nám chodí Ježíšek? Pokud můžu soudit podle původu dárku, tak asi z Číny. Tady mám takový jemný vtip. Přijde blondýna do řeznictví a ptá se řezníka: máte něco čerstvě zařízlýho? Řezník odpovídá: jo, trenky v p***li. To potom bych si nechal nandát, ne? Paní učitelka povídá dětem: děti, řekněte mi větu, kde je slovo čelo. Mařenka povídá: tatínek hraje na čelo. Výborně, Mařenko. A nyní vytvořte větu, aby tam slovo čelo bylo 2x. A Mařenka znovu: tatínek hraje na čelo a violončelo. Výborně. A nyní, aby tam slovo čelo bylo 3x. Přihlásí se samozřejmě Pepíček a říká: maminka s tatínkem leželi čelo na čelo a p***ali, až to fičelo. Já už si nepamatuji. Muž si přečte jmenovku prsaté číšnice a říká: Liduška, krásný jméno. A to druhý se jmenuje jak? Tip za stovku. Dá se taky udělat dobrá večeře za stovku? Určitě dá. No. No, a ty jsi zastáncem jako toho jednoduchého vaření, nebo spíš máš radši tu komplikovanější kuchyni? Já jsem zastánce absolutního vaření bez eček, takže u mě prostě doma nemá absolutně prostor nějaké ty různé ečka, ty ochucovadla a vývary v kostce a podobně. Takže vždycky říkám, tak teď to zalijeme samozřejmě vývarem, ale ne z kostky, ale z kostí, že a podobně. Dá se udělat večer za stovku, určitě úplně v pohodě. Neříkám, že se dá udělat večer za 20, ale za stovku úplně v klidu pro 4členou rodinu. Co by si tak třeba teď nějaký jednoduchý, zkus spatra jako jednoduchý recept za stovku, co bys tak udělal pro 4členou rodinu? Tak já jsem chtěl říct něco úplně jiného, ale... Za stovku pro 4členou, jo? Za stovku pro 4členou, já nevím, tak to už jsi u té 20. Ne, počkej, no tak... Dobrý.
Tak máme sezonu chřestu, no tak si prostě koupíš, já nevím, dva schvazky chřestu, jsi na nějakých 50 korunách, nějaké mlíko, máslo prostě doma najdeš, trošičku soli a pepře, koupíš si třeba, já nevím, 4 vajíčka, tyjo, to máš, tyjo, to máš 8 korun, takže máš nějakých 6 pětek, začneš si mázlit chřestový krém, do toho houpneš prostě poširované vejce a kvalitní uzená slanina stojí kolem 35 korun. Dostal jsem se na, nevím, 95 korun a máš perfektní chřestový krém se zastřeným vejcem a škvařenou slaninou. Počkej, a teda příloha? Nemusí být příloha, je to večeře, ne? Jo. Ty furt kredliky, kredliky. Radku, co takhle ve škole, neměl jsi problémy s jménem Kašpárek? Ne, ve škole ne. Spíš na střední už jsem to neřešil. A akorát jsem měl problém vždycky, když jsem třeba schodil, nevím, na ten první stupeň ještě na základní školu, když jsem šel k lékaři, k doktorice, ona se říkala do doktora. A plná čekárna prostě děti a mě už se v té době prostě líbily strašně holky a blablabla. Bla, bla. A já jsem vždycky nesnášel, že když se tam člověk musel napsat do toho sešitu a teď ta vyšla taková ta robustní sestra a Novák! Herbočková. A já jsem věděl, že půjdu na řadu, tak jsem nechtěl prostě, protože jsem tam třeba pokukoval po nějakých těch holkách, tak jsem nechtěl, aby to moje jméno tak zařvala. Tak jsem přišel, jsem věděl, že půjdu na řadu, tak jsem stál přímo u dveří, takže ona otevřela a málem na mě narazila, jo. A ona, tady čekáte? A já, no já už jdu na řadu. Tady vy jste? A říkám, Kašpárek. Kašpárek, dovnitř! Takže to jsem měl, neměl jsem s tím nikdy problém, jenom prostě v takovém asi úplně zárodku té puberty mi to možná vadilo, jinak ne. No to já bez ohledu na jméno taky jsem tohleto neměl rád, víš, když vyjde ta sestřička do čekárny jako dítě a tak tady máte hezky ampulku na to a pak nám to přineste. Raní močné, není to úplně jako, nebyly úplně diskrétní ty sestry. Přitom mě napadl jeden taky retro, který asi už jsme taky říkali, ale jak vyjde paní Nováková z ordinace, pan Novák tam na ní čeká a za ní vykoukne ten doktor, povodevře ty dveře a říká, pane Novák, kdybyste na chviličku, já bych s váma potřeboval mluvit. On tak znejistí a jde teda dovnitř a doktor zavře ty dveře, říká, pane Novák, helejte, já s váma budu mluvit na rovinu. Vaše žena je těžce nemocná, já jsem to nechtěl takhle jako před ní, ale my to samozřejmě budeme léčit medikamentálně, ale je zapotřebí vaše plná součinnost, prostě, aby léčba byla účinná, vaše paní bude potřebovat minimálně 3x denně sex, ráno, v poledne, večer, to už si zaříte, jak budete moct, třeba podle toho, jak jste v práci, ale prostě takhle, když to půjde tak, jak bychom si představili, tak za 2-3 roky by se ta situace mohla dostat do normálu, ale jinak je to opravdu vážný. Říká, no tak to je smutný, že jo, pane doktore, no tak co se dá dělat, tak děkuju. Vyjde z té ordinace a paní Nováková hned k němu říká, Pepo, tak co říkal pan doktor? Umřeš. Znám taky jeden takový. Který je tomu hodně podobný, je benzinová pumpa na dálnici, prostě půlnoc, opuštěná pumpa a teď tam je sama vlastně ta pumpařka, ta prodavačka a najednou tam přijde rychle auto, běhne tam prostě lupí s kuklou na hlavě, kver v ruce a ruce zhoru, to je přepadení, ruce zhoru. Ona opět vyplašená prostě, ne, nechte mě, nezabijte mě, já vám splním, já vám udělám veškeré přání, co budete chtít, jenom mě prosím vás nezabijte. Ten lupič se tak jako zamyslí a řekne veškeré přání, tak orální sex. Tak prostě prodavačka je vystresovaná, tak mu to jakoby udělá. Lupič se potom zapne, sundá kuklu a řekne, no vidíš Mařenko, a doma to nejde. Možná tak jako částečně navázal. No. Co pověsti o afrodiziakálních účincích některých pokrmů? Tak vždycky, když jsme sestavovali valentýnské menu, tak jsou nějaké takové ty suroviny, které by tam na tom valentýnském menu nemělo chybět, ať už se budeme bavit o ústřicích, čili, jahody, prostě chřest, který jsem zmiňoval, tak jsou takové ty věci, které
mají asi mít nějaké ty afrodiziakální účinky, ale na mě to nefunguje, no nějak. Tak když se člověk přežere, tak no, co právě, stýl, že? Já teda z vlastní zkušenosti, já když jim nějaký ostrý čili, tak se spíš spotím. No, což teda právě, vůbec jako jo, opačné čo, pohlaví ještě, nepřitahuje. Tak... No ne, no pak se jdeš osprchovat, no. A jakou máš nejradši kuchyň třeba? Českou, ale v takovém tom modernějším pojetí, že vlastně není dbán důraz na zbytečně přepálený tuk a podobně. Trošku si s tím vyhrát na talíři. Potom francouzskou a tajskou. Paradoxně nemusím vůbec nějak italskou kuchyň. Já nevím, no, teď mě možná ička ukamenujou, ale mě to přijde trošičku jako nuda, no. Je to víceméně, nevím, o pastě a nějaké maso, nevím. Strašně rád je vždycky ve Španělsku. Španělská je taky fajn, jo. Strašně barevná taková, no. Každá kuchyň může být barevná, přesně. Záleží na kuchaři, no, který má, který... A to nemusí být profík, může být i patlal. Je tam všechno nacpeno. Takže tak. No, ale ty jsi, Radku, říkal, že se chystáš otevřít restauraci na Praze 1. To bude česká kuchyně, nebo to bude... No, to bude právě takový ten český úlet, lehce šmrcli s tou zahraniční kuchyní, ale budu brát vlastně víceméně z 90% od českých biofarmářů produkty, ať je to prostě vyzrálé maso, ať je to drůbež, ať je to prostě drůbež, mám na mysli kuře, kachny, králíky, že to nebude žádný speciální dovoz víceméně z Číny a podobně. A hlavně mlíko, mléčné výrobky a mléčné sýry, no. Tak z čeho by asi sýr byl? A české sýry, no. Protože si myslím, že čeští farmáři umí vyrobit perfektní už produkty, ale bohužel se jim dostává ještě málo prostoru. Radko, co děláš, když zrovna nevaříš? Věnuji se rodině, anebo chodím běhat kolem Hostivařské přehrady, ale já spíš vařím a... Furt vaříš? No, a inspiraci hledáš třeba v nějakých jako kuchařkách, nebo koukáš na internetu po nějakých nových receptech a postupech? Kuchařky ani moc ne, spíš ten internet, nebo jak jsem zmiňoval na začátku, prostě ty moje dva oblíbené šéfkuchaři, takže inspiraci hledám tam. A to jsou kteří šéfkuchaři? Jsem řekl asi Thomas Keller a Laurent Glass, to jsou prostě takový Michelinové. Neznáš? Takže do Michelina nechodíš, maximálně si jdeš přes gumy. Umí, oni mají několik... Umíš zrobit smažák, tu ti dva? Asi by tě ho vytunili, tyho, že bys koukal, no. A v čem jsou tak jiní, jako co tě jako... Řeknu, když koukám na herce, řeknu, že ten má pregnantní výslovnost a má takový jako přirozený pohyby rukou. Co je jako, že co tě imponuje? Už dobrý šéfkuchař není o tom jenom, aby byl jakoby šéfkuchař, ale manažer. A tihleti lidi prostě vlastně, já nevím, už 4-5 prostě restaurací po celém světě, které třeba mají 2 nebo 3 Michelinové hvězdy. Takže dobrý šéfkuchař už musí být i dobrý manažer, aby vlastně dokázal ukočírovat ten tým. Když pak prostě sleduješ fotky těch jejich restaurací, jaký to má prostě super design a ty jídla, jak mají vymazlené úplně si s tím hrajou, tak to prostě člověk, který jako proto je tak nadšený jako já, tak to fakt dokáže ocenit potom. Ty jsi vařil v zahraničí taky už někdy? No, řeknu v Turecku a člověk si řekne, že jsem tam dělal nějaké kebaby, ne, a s bílým jogurtem. Já jsem v jednom, mimo jiné, v jednom 5-hvězdičkovém luxusním švýcarském hotelu, který byl hned vedle stadionu Bešiktaše, Istanbul. A fotbalový klub a tam jsem se docela naučil hodně takovou tu samostatnost, protože to byl hotel, který měl 4 restaurace a připravil se tam úplně neskutečné množství prostě porcí denně a jedno s druhým a tam se nikdo nikoho neptal, prostě si zvíš nebo tady máš a jedeš, tyjo. To byla docela dobrá škola, no. A vařil jsi někdy nějakým celebritám takhle, třeba v tom Istanbulu? Ruda, Vašek. A co, přišel tam někdy nějaký fotbalista z toho Bešiktaše se najíst k tobě? To ne, to asi ne, to oni jsou takový, oni spíš na ty kebaby. Já nevím, vařil jsem prostě pro Madeleine Albrightovou, Sean Connery. A podílel jsem se na sestavování menu a vaření pro AC Milan, pro fotbalisty. A... Tak to je velká pecka. Ministerstvo zdravotnictví spustilo novou kampaň pro seniory. Předejdi nemocem, umři. Oženil se policajt. Za pár dnů přijde do služby a kolegové samozřejmě vyzvídají, tak co, jaká byla svatební noc.
Kluci, to mi nebudete věřit, povídá novomanžel. Já jsem byl ráno tak rozespalej, že jsem jako ze zvyku vytah peněženku. Vzal jsem z ní 700 a položil jsem je na noční stolek. Manželka se probudila, kouká na to. Co? Průšvih, viď? Říkají kolegové. Ale ne, dobrý. Říkal, že v manželství už to není tak drahý a vrátila mi 2. Přijde domů na Mikuláše opilý manžel a povídá: Božka, na Vánoce nějaký to vánoční cukroví. Manželka mu odsekne: Ne, ještě nejsou Vánoce, není. A on se ještě více dostřílí: He, Božka, já vím, že ho máš někde schovaný. Já prostě ne, ještě jsem nepekla. Nekecej, jsem slyšel, že to už půl roku pečej s pošťákem. Přijde blondýna do autoservisu. Dobrý den, já bych prosila vyměnit tu tyčinku na měření oleje. Na ta stará mi totiž na ten olej už nedošáhne. Tři trpaslíci přemýšlí, jak se stát slavnými. Jdou tedy do redakce Guinnessovy knihy rekordů a tam čekají. První, nejstarší, přemýšlí a říká: Tak jsem trpaslík, tak teda bych asi měl mít nejmenší nohu na světě. Do kanceláře za 5 minut vyjde ven a říká: Hurá, mám nejmenší nohu na světě. A druhý trpaslík říká: Tak já jsem taky trpaslík, tak bych teda měl mít asi nejmenší ruku na světě. Zase jde dovnitř, proběhne pár minut, proběhne měření, vyjde ven a: No jasně, mám nejmenší ruku na světě. Třetí trpaslík, nejmenší šmudla, nemůže nic vymyslet a nakonec říká: Tak jsem trpaslík, to bych asi měl mít nejmenšího pindíka na světě. Jde do kanceláře, je tam 10 minut, 20 minut. Pak se rozlítnou dveře a úplně rudej šmudla křičí: Já ho zabiju! Kdo je ten Ruda z Ostravy? Hostem dnešního dílu Vtipu za stovku je pan doktor Jan Cimický. Samozřejmě většina našich diváků, no většina lidí vás vnímá jako psychiatra, ale vy jste teď spisovatel a překladatel. Spisovatel, vy jste napsal asi nejvíc, nebo jak se vaše tvorba čítá, hodně kriminálních románů. Proč právě kriminální romány nebo kriminální příběhy? No tak detektivka, to je taková pohádka pro dospělí. No proč? Já jsem vždycky toužil napsat knížku, která by byla tak zajímavá, že by ty lidi, když to budou číst, tak aby to nedokázali odložit. No protože tu zkušenost jako kluk jsem měl, když jsem si vzal třeba Simenona nebo Agátu Christie. No a teď byla noc, že? Tak jsem to čet s baterkou pod peřinou. Ráno jsem šel s oteklejma očima do školy. Já jsem si říkal, to bych chtěl umět, jo, takhle, aby prostě jsem potkal třeba někoho a on mi řekl: Ty vole, kvůli tobě, já jsem, podívej, jak vypadám, jo, já jsem to musel dočíst. No a protože mužský nikdy nedospěje, jo, to je důležitý, víš, vědět, že člověk zůstává puerilní, jako chlapecký, jo, to znamená, jo. No rozdíl mezi dospělým mužem a malým chlapcem je pouze v ceně jeho hraček, jo, což je pro nás určitá výhoda, no a protože tedy takhle zůstáváme hraví, no tak já se o to furt pokouším, takže jsem napsal řadu detektivních románů, ale mimo to samozřejmě různý jiný romány a novely a povídky, verše, ale teď poslední knížka, co vyšla, je Cestopis. Jo, je to po Číně, byl jsem v Číně, loni jsem byl. A to tam byl už po desátý, víš, a ta Čína je tak veliká, že tam můžeš jet 100krát a stejně ji nikdy neprocestuješ. No a ta knížka se jmenuje 1000 jiskérek na nočním nebi. No a je to takový povídání o jedné části Číny, která je na jihovýchod od Pekingu a je to tedy prostě neuvěřitelně zajímavý kus země. A tam, to je. Tam jste léčil? Ne, tam jsem se léčil. Ale v té Číně by se člověk asi řadu věcí naučil. Já taky dělám akupunkturu taky, jako profese, což dělám asi už 25 let. Takže vždycky ta Čína v tomhle směru mě přinese něco zajímavého navíc. Ono, víš, ten rozdíl mezi tou naší medicínou evropskou a tou jejich orientální je v tom, že ta jejich je dlouhá. Jo, to je 5000 let starý. A evropská medicína, řekněme, je 200 let. Jo, takže tady těch zkušeností je velice mnoho a
Pro mě, když jsem tu akupunkturu začal dělat, to bylo nesmírně překvapující, jaký je účinek toho. Jo, přijde člověk a říká, já tomu nevěřím. Říkám, no nemusíte tomu věřit, jak to zkuste. Jo, a to jeho překvapení je pro mě obrovský zadosti učinění, protože když se to správně najde, co vlastně ten člověk potřebuje, tak my tady u toho člověka stimulujeme to, co je zapotřebí. Nedáváme mu něco, co by to tlumilo, jako že jo, evropská medicína dá nějaký prášky, že jo, pilulky. Zatímco tady vlastně nutíš člověka, aby fungoval normálně. No tak to je k tý Číně, no. A tu akupunkturu to praktikujete jaksi v rámci oboru psychiatrie, nebo ano. Pouze v oboru psychiatrie? V rámci oboru psychiatrie, no jenže ona ta psychiatrie, ono to je tak, že vlastně ta psychika není jenom se mnou, s tím tělem určitě ta psychika. Podívej, zhruba 80% chorob a poruch, který se léčí na somatických odděleních nemocnic, má nějakou spojitost s psychikou. Ne, fakt je ten, že já jsem měl vyhřezlý plotínky v krční páteři a mě řekl pan doktor, že to ale může být jako klidně psychický. Ty si toho prostě moc jako máš na krku jako to břímě. V tom týle je takzvaná brána, že jo, kterou ten stres do člověka jakoby někdy vstupuje, takže ty lidi jsou stuhlí takový. Jo. Bacha na to. Ale tak pojďme o těchto chorob, to je takový méně vtipný téma. Takhle, potkal jsi za svoji praxi někdy opravdu třeba šťastného člověka? No, pokud by teda, aby byl normální, ale... ale to je tedy velmi těžká otázka pro psychiatra, tohle stojí. Ale samozřejmě potkáváš různý pacienty a my jsme tady v tomhle tom pořadu, tak si vybaví, představ si, že v ambulanci, v čekárně sedí pacient celý zničený, strápený, depresivní, takovej, no tak všichni jsou pryč, tak nakonec on jde dovnitř a říká, pane doktore, ale já nejsem blázen. No to víte, že nejste blázen, víte, ale já mám takovej problém, víte, já večer, já teda dobře usnu, to jako je v pořádku, ale probudím se a najednou koukám, na posteli sedí takový malej zelený mužíček a říká, budeme čůrat. No já se počůrám, to je trapný. Tak co bych s tím mohl dělat? No tak říká, no podívejte se, já vám dám eventuálně něco na sklidnění, no ale podívejte, musíte proti tomu sám něco dělat. Tak víte co, že lehněte si, že jděte spát, kdybyste se probudil a on tam seděl, jo, tak se na něj podívejte, takhle přímo se na něj podívejte a řekněte, a nebudu. No až řekne, bude, čo, nebudu. A tak jo, tak přijďte zítra, jak to dopadne, no tak on přijde druhý den, no tam sedí zase v té, ale zase zničený v té ordinaci, čekárně. Říká, no tak pojďte dál, tak co bylo? A on říká, ale ani to, ani se neptejte. Říká, no a jak to bylo? Vzal jste si prášek, vzal, usnul, probudím se ve 2 hodiny, zase tam seděl. Malej zelený mužíček a říká, budeme čůrat. A já se na něj podívám a říkám, a nebudu. A on se usměje a říká, tak budeme kakat. Vyděšený policista volá do vysílačky. Mayday, mayday, znásilněná žena. Už po 5. žádá rekonstrukci celého případu. Potřebujeme posily, přepínám. Dopravní letadlo startující z moskevského letiště se krátce po startu zřítilo a dopadlo na místní hřbitov. Ruští záchranáři již vyprostili 16 321 mrtvých. Přijde chlap do posilovny a ptá se, ale mám za 3 dny rande s nádherně vyvinutou kočkou. Který stroj mám použít, abych na ní tak nějak jako zapůsobil? Ten provozovatel se na něj podívá a říká, zkus bankomat, co je u vchodu. Nosí-li žena snubní prsten, znamená to, že je vdaná. Nosí-li žena obyčejný prsten, nic to neznamená. Nosí-li žena snubní i obyčejný prsten, znamená to, že je vdaná, ale nic to neznamená. Dvě kamarádky se baví v restauraci. Tak co ten tvůj nový přítel? Vyprávě, přeháněj, prosím tě. No, jde to. Vždycky po týdnu mi kupuje dárky. Nejdřív brilliantový náhrdelník, potom Mercedes, norkový kožich, no včera mě dokonce požádal o ruku.
Cože, had jeden? Začínáš šetřit, co? Jdu dva já policajti po chodníku a najdu tři granáty. Jeden z nich zapýtá, co urobíme, keď jeden vybuchne. Druhý hovorí, pověme, že jsme našli iba dva. Pojďme zase na chvíli ještě se vrátit do toho oboru psychiatrie. Jak vypadá taková klasická návštěva psychiatrie? Nebo respektive je vůbec těžký, protože spousta lidí, co já vím, se stydí jít k psychiatrovi, na rozdíl od toho, když jako má roztrženou ruku nebo zlomenou nohu. Se nestydí vůbec, no, to jde hned. To jde hned. Jako, je to vůbec těžký přesvědčit člověka, aby navštívil toho psychiatra? No, tady lze se odvolat i na to, co když jsem říkal Slávkovi Šimkovi. On se mě ptal, proč kolem psychiatrických léčeben, a dneska se říká nemocnic, jsou ty vysoké ploty a zdi. Jestli to je proto, aby lidi neutíkali. Já jsem mu říkal, ne, Slávku, to je proto, aby se tam dneska ty lidi tak netlačili. A je to pravda, jo, protože ta potřeba toho, aby lidi vyhledali nějakou pomoc, ta opravdu narůstá. Jo? Ono to je celkem pochopitelné. Když tě zlobí auto a prostě tam začne něco blikat, no tak když tam bliká taková ta konvička, tak normální neurotik jede rychle k benzínové pumpě, aby načerpal, že jo. Samo jsou lidi, kteří řeknou, že to je informace jenom pro zbabělce a pojedou dál. No a když to začne pak svítit a auto se zastaví, no tak musí jít k té pumpě. No a takhle to je s těma lidma taky, že jo. On říká, mě nic, to já to zvládnu, a dělá to tak dlouho, až ho pak přivezou, že jo. No a jestliže ta psychika dneska je vystavená mnohem většímu tlaku, který je všem těm protichůdnostem, který se na člověka sypou, no tak vlastně není divu, že nakonec na tu psychiatrii přijde a jak si o nějakou pomoc požádá. A myslím si, že dneska už se té psychiatrie lidi nebojejí. Já myslím, že to dneska patří docela... Dokonce já myslím, že přijde taková doba, kdy se tím budou chlubit. A propo, já jsem říkal, že každý slušný člověk má už dneska na psychiatrii kartu. Ptá se synek otce ajťáka. Tati, proč slunce zapadá na západě a vychází na východě? Otec se zadívá nepřítomně na plochu počítače. Funguje to, neřeš to. Honzo, co říkáš, že bychom zkusili zítra skupinový sex? Tak jasně, proč ne? Jsem mladý, moderní muž, nemám nic proti. Super, tak si tě píšu, jo? A kdo všechno tam bude? Ty, já a tvoje žena. Tak počkej, tak s tím teda zásadně nesouhlasím. Tak jo, v pohodě, škrtám si tě. Jde takhle opilec z hospody, motá se úplně šíleně. Najednou se mu udělá hrozně zle, opře se o zeď a začne zvracet. Po chvíli přiběhne od někud pejsek a začne ty zvratky očuchávat. Opilec se podívá dolů a říká, sakra, mě by zajímalo, kde jsem sežral toho psa. Byl jsem ředitelem jednoho velkého koncernového podniku. Kávu mi vařila sličná sekretářka, do práce jsem jezdil Tatrou 613. Jednou za mnou přišli, abych zaplatil 5 000 korun na pohřeb člena UVKSČ. Řekl jsem, že za 5 000 korun pohřbím celý UV sám. Od té doby jsem pracoval jako ředitel malého podniku. Kávu mi vařila stará sekretářka, do práce jsem jezdil Tatrou 603. Jednou mi vyčetli, že jsem nebyl na poslední schůzi KSČ. Řekl jsem, že kdybych věděl, že je poslední, přišel bych i s transparentem. Od té doby jsem dělal mistra. Do práce jsem jezdil vlastním autem, kávu si vařil sám. Na zdi jsem měl obraz Husáka a Lolo Brigidy. Řekli mi, abych tu k***u sundal. Sundal jsem Husáka a od té doby jsem pracoval ve výkopu. Do práce jsem jezdil na kole a kávu si nosil v termosce.
Když jsem kopal, přišli za mnou, abych si uklidil kolo, že pojede sovětská delegace. Řekl jsem, že kolo mám zamčené a pojištěné. A od té doby jsem nezaměstnaný. Přijde nadutý Američan na trh se zeleninou v Praze a říká: kilo banánů. Prodavač je přinese a cizinec je nechce se slovy: nech si je, máme doma větší. Pak řekne: prosil bych kilo pomerančů. Prodavač zase přinese a cizinec opět se slovy: nech si je, máme doma větší, vrací pomeranče zpátky. Prodavač se naštve, jde dozadu do krámku, přinese meloun a povídá: čum vole, nesu borůvku. Bojíš se bouřky? Ne, to je dobře, protože já mám ptáka jako hrom. Jsou třeba nějaké choroby, kdy víte stoprocentně, že si sám bez cizí pomoci ten pacient nepomůže? Nejčastější způsob, jak se dostat na psychiatrii, je oženit se. Jo? To je zcela téměř jistý. No jistě, no. A podívej, třeba, abych nemluvil o mužských pořád, že, aby to nevypadalo, že podívej, vdaná žena má v zásadě 4 možnosti. Že jo. Vdaná žena se znova zamiluje, podlehne a nevyčítá si to. A říká: mladá jsem jenom jednou, ať si užiju, neuróza nevznikne. Že jo. Jiná vdaná žena se znova zamiluje, podlehne, ale vyčítá si to. A říká: viděla to Marzena, víme, jaká je to macha, ona to vykecá, no to bude průšvih, neuróza vznikne. Jo, třetí vdaná žena se znova zamiluje, nepodlehne, ale vyčítá si to. Říká: já jsem tak blbá, jo, taková příležitost. No to prostě to jsem celá já, neuróza vznikne. No a pak je ta čtvrtá varianta, že vdaná žena se znova zamiluje, nepodlehne a nevyčítá si to a prý takový ženský vůbec nejsou. Pane doktore, moje manželka je studená jako ledovec. Co s tím mám dělat? Tak vám dám pilulky, dáte je do kafe a uvidíte ten cvrkot v noci. Jo? To báječný, děkuju, pane doktore. Večer strčí manželce jednu do kafe, sobě dá taky, aby jako muž nesklamal. Oba si lehnou na postel a manželka říká: ty jo, Marku, já mám takovou chuť na chlapa. Marie, a víš, že já taky? Po ulici vrávorá muž, samá boule a modřina. Ochotný kolem jdoucí se nabízí: pojďte, pojďte, pane, já vás odvezu domů. Ne, Kriste, pane, ne, odtamtud právě jdu. Muž a žena procházejí obchodním centrem. Když je zastaví děvčata s reklamní akcí: dobrý den, máte prosím vás smyčku na nádobí? No mám, no. A tohle to jsou nové tablety do myčky. Nechcete je vyzkoušet tady? Tady máme jedno balení pro vás. No tak jo, klidně. Marulo, pojď sem, budeš to žrát? Muž u pokladny kina říká prodavačce lístku: 2 lístky na večer. To se na něj podívá a říká: Hobbit? Ne, ne, moje manželka. Nedávno jsem strašně potřeboval na pár dní vypadnout z práce, ale věděl jsem, že šéf mi volno jen tak nedá. Naštěstí mi napadlo, že kdybych ze sebe udělal blázna, tak mě možná pár dní jako to volno dá. Tak jsem se zavěsil pod strop a začal vydávat podivné zvuky. Moje kolegyně se na mě udiveně dívala a pak se zeptala, co pro boha dělám na tom stropě. Vysvětlil jsem jí, že představuju žárovku, aby si šéf myslel, že jsem se zbláznil a pustil mě domů. Po několika minutách se u nás v kanceláři šéf skutečně objevil. Podíval se na mě, jak visím pod stropem, a zeptal se, co tam pro boha děláte. Řekl jsem mu, že jsem žárovka. Odpověděl, že jsem očividně přepracovaný, že si mám mít na pár dní odpočinout. Seskočil jsem dolů, odcházel, ale spolupracovnice se vydala za mnou. Šéf ji zastavil a zeptal se jí: zas vyjdete kam?
Beru taky domů, přece tady nebudu dělat potkně. Jedu autem a vidím záblesk kamery. Hned jsem pochopil, že mě fotí kvůli překročení rychlosti, když jsem věděl, že jsem rychlost nepřekročil. Tak abych se ujistil, že mám pravdu, objel jsem ulici a projel znovu v tom samém místě menší rychlostí. A zase to blesklo. Byla to pro mě zábava, tak jsem projel kolem té kamery ještě třikrát rychlostí želvy a s úsměvem do kamery, která mě fotila při každém průjezdu. Věděl jsem, že nepřekračuji rychlost, tak ať mají policisté hezké fotky. Za 2 týdny jsem dostal dopis, kde bylo přiloženo 5 složenek zařízení vozidla bez zapnutého pásu.